jsme Hobitek. Největší český výrobce hliníkových zimních zahrad, pergol a přístřešků pro auto. Kvalitní materiály, nadčasový design, funkčnost, osobní přístup a zázemí rodinné firmy jsou naše nejdůležitější hodnoty. Díky vlastní výrobě vám vytvoříme zahradní stavbu na míru a navíc s garancí nejlepší ceny na trhu. Vyberte si na www.hobitek.cz nebo navštivte náš showroom v Říčanech u Prahy.